kapitola. Podle všeho byla Dorotka přeci jen tenkráte s Oranem spatřila cácorku, ač to chtěl jí otec její i sobě vymluvit. Chřadla od té doby vůči hledě, co jí Lamač z plání domů přivedl. Před krátkým ještě časem unesla na hlavě ošatku s kamením jako jiná otýpku roští a teď ji sotva vyzdvihla. Tlouklali otci nyní na nebozes, ani sebou nepohnul, ač tloukla vší silou a jindy vnikl do kamene každým naň uhozením. Lamač se sice modlil večer i ráno, pohlíže na blednoucí dceru, Pane, buď vůle tvá v nebi jako na zemi. Ale dobrá mysl odstupovala od něho každodenně více. On, takový čtenář, a teď vyseděl mnohdy celý večer před otevřenou knihou a neobrátil ani jediného v ní listu. Ale někdy se i podobalo, jako by nescházela Dorotka jen na těle, nýbrž i na duchu. Z ničeho nic vykřikla v lomě při práci a skrčivši se, zabědovala vedle otce jako přestrašené dítě a přimhouřila oči jako k smrti pracující. Tázal-li se jí Lamač nevydavé vůkolí praničeho, z čeho by byl šel strach? Proč se tak děsí? Odpověděla pokaždé stejně, že se jí zdálo, že se na ně sype strop. Lamač se podivil velmi vidění tak často se opakujícímu. Dokazoval dceři, že to není ani možné, aby se to kdy stalo, leda zvláštním dopuštěním boží, které arci nikdo ni předvídati, ni zaručiti nemůže. Ale mělo-li to v lomě, jak až doposud i dále postupovat podle zákonů, uložených od počátku světa rovněž tak do kamínku, jako do toho velkého slunce na nebi, tu byla Dorotčina obava prý naprosto směšná. Lamač pracoval ve skále po tolik let, ale vždy s velkou jen opatrností. Poznal ze zkušenosti navlas hned z povrchu, kde je kámen slojný a kde zas pevný. Chtěl dceři za to stát hlavou, dokud on bude v lomě lámat, žádné, že se tam nestane neštěstí. Ale dejme tomu, připojil Lamač vždy k tomuto objasnění, že by si nějaký kus skály na nás svezl, nebyla by to ta nejhorší smrt, jíž by nás Bůh odsud k sobě povolal. Než se člověk vzpamatuje, co se to s ním děje, je mrtev i pochován. Což to není 100krát lépe tak, než trápí-li se někdo po celé měsíce, ba i léta na posteli a zneuctí-li poslední dni života neslušným proti bolesti své reptáním a netrpělivým Bohu se rouháním. Ale Dorotku neukonejšil útěchou, jíž by byl snad ostatně málo koho mimo sebe potěšil, že může člověk horší smrtí ze světa sejít, než rozdrcením skálou. Třásla se při jeho popisu jako osikový list, prosíc ho pokaždé sepjatýma rukama, aby o tom přestal. Lamač tedy umlkl, když si toho churavá dcera žádala. Byl by ale o tom předmětu milerád obšírněji pojednával, kdyby byla pevnější bývala. Nehoršil se na její měkkost, vždyť věděl, že se příčí mladosti vzpomínka na smrt. Kdo se ještě neunavil, nepomýšlí rád na odpočinutí. Žene se chutě dále, pořád jen dále po té podivné cestě vezdejšího života. Lamačovi ale se myšlénka na smrt nejen nepříčila, ba byla mu skoro příjemnou. Obíral se s ní v duchu den co den. Těšil se na to, až přijde chvíle, kde zanechá ten svůj prach, který ho tak často tížíval, onomu prachu, z něhož vzal původ a až se lepší jeho částka povznese do lepší vlasti, kde kraluje světlo nejjasnější. Byl na tuto pouť
dávno připraven, zachovával co nejbedlivěji čistotu uvnitř i zevnitř. Neb čistota, jak praví i přísloví, vede nejistěji k Bohu. Každý okamžik mohl vstoupit před soudce nejvyššího, řka: Tu máš služebníka svého, ty všemohoucí, suď ho milostivě, ale nepromíjej mu ničehož. Lamač si přával přísný po smrti soud s jakýmsi vítězným napnutím, nepřiznával se k tomu ani sám sobě, ale přece v něm bylo tajného uvědomění, že i v tom nejpřísnějším dobře obstojí. Zpytoval-li svoje počínání podrobněji, tu vždy shledal, že není ani utrhačem, ani marnotratníkem, ani lhářem, ani potakovačem. Nikdy nepoznal závisti k bližnímu, nikdy nenávisti. Nenávisti? Při nenávisti se vždy Lamač zarazil, nenávist znal. A to nenávist krutou, neoblomnou. Poznal ji jen k osobě jediné a k rodu jejímu, ale té se nemohl nikdy odříci. Byla tak stará jako dcera jeho a z bytostí jeho srostlá jako to dítě, pošlé z krve jeho. Považoval ji za odkaz po nebožce ženě, za povinnost životní, za posvátné dědictví, kterému jest neporušené zanechati dceři, aby je zas uchovala dětem svým. Od mládí učíval Dorotku, aby viděla v každém člověku bratra a dle toho, aby s ním jednala. Přikazoval jí i k chybujícím schovění a k zvířatům útrpnost. Jen Roskovcovou a děti její vyjímal z tohoto pásma povinné lásky. Nesměla s nimi nic mít, chtěla-li slouti jeho dítětem. Dorotka, jí soud záhy zasvěcena v příčinu této zášti, sdílela ji, jak se domnívala, ze všech sil. Byla by raději hlady umřela, než od Roskovců kus chleba vzala. Raději pod širým nebem v bouřce zahynula, než u nich přijala přístřeší. Až doposud byla o zášti své jen mluvila a v ní věřila. Nikdy k tomu nepřišlo, aby ji projevila skutkem. Roskovcová se vyhýbala Lamačovým, jako oni jí. Ze synů byl jeden stále neduživ, držíval se doma. Dorotka ho sotva znala a druhý byl v cizině, toho neznala docela. Nebylo to tedy nic těžkého, nepronevěřit se citu, jehož se nedotýkal žádný zevnější vpliv. Ale teď jej měla osvědčiti skutkem, nejenže musela odstrčit Vilíka od sebe a s ním první lásku, musela v opovržení proti němu setrvat, každé narovnání zamítnout, vždy nepřátelsky proti němu vystupovat, nic dobrého mu nepřát a jen to nejhorší o něm předpokládat. Krátce nenávidět ho. Ona to chtěla, vše chtěla poctivě učiniti, ale nikdy dříve se jí to nezdálo věcí tak těžkou a trapnou, nenáviděti někoho jako nyní. Objevil-li se obraz Vilíkův před ní a máli se pravda pověděti, nevyšel jí ani z mysle. Zapuzovala ho vším možným uměním, všemi prostředky, na které si skormoucné srdce její jen vzpomnělo. Ale tato upomínka nepovolila žádné moci. Opakovala mu v duchu, že jest jí tím nejprotivnějším člověkem, ta chvíle, v níž se s ním sešla, že je ta nejnešťastnější v jejím celém životě. Pokusila se i o to, těšiti se tomu, jak náhodou zaslechla Roskovcův, že chodí s hlavou svěšenou, jako by se nad něčím trápil, ale vše zůstalo při starém. Viděla Vilíka, kam koukla, a celou noc zněla jí jeho slova v uších a nenechala jí spáti. Chřadla přitom všem a vadla, že jí bylo jen stín toho, co bývala dříve. Domnívala se pevně, že jí to užírá její nenávist.
Vždyť cítila, kdyby musela Vilíka ještě jednou od sebe odehnat, jako to učinila tenkrát na pláních, kdyby jí bylo ještě jednou taková slova vzít do úst, že by se zajisté živa z místa nehnula. Ale vzdor tomu, že chodila, jako by v ní duše nebylo, všímla si přec, jak se starý otec nad ní rmoutí. Tázal se jí několikrát za hodinu, zdali jí co bolí. Odpovídala stále, že ne, ale konečně se přec nad tím rozpomněla, že mu opakuje lež. Pověděla mu tedy zpříma, že jí bolí její nenávist k Vilíkovi, od ní, že vadne. Vylíčila přitom, kde a jak se byla s ním setkala. Pán Bůh s námi a zlé pryč, zašeptal stařec, když zaslechl o tom, co se bylo dělo na pláních mezi dcerou jeho a synem nejúhlavnější nepřítelkyně. Ale jak bylo po prvním úžasu, zasvítily se Lamačovi oči. Dobře to tak bylo, zcela dobře, že jste se z nenedání seznámili. Přesvědčil se aspoň hned o tom, že ti jde čest nad jeho bohatství. Může se matce tím pochlubiti, bude-li mu libo. Ty jsi ho tedy prohnala přeslicí, pověz mi to ještě jednou, jak se zlobil, přísahaje ti pomstu? A Dorotka musela mu vše ještě několikrát opakovat. Učinila to, ač skoro přitom omdlévala. Vzdal jsem se msty z lásky k tobě, pravil Lamač s pohledem, který dcera ještě na něm neznala. Nechtěl jsem tě udělat sirotkem, a hle, Hospodin trest se sám. Protivuje se mu, aby slunce déle vycházelo a zacházelo stejně nad spravedlivými a nespravedlivými a pokořuje konečně těch, co si udělali z hříchů svých podušku. Proč si mi dávno nepověděla, jak si ponížila syna ženy, kteráž to tě připravila o matku? Byli bychom ten den slavili co svátek zasvěcený, tvoje zavrhnutí ho bude asi hrýsti, jako by měl červa ve svědomí ve dne i v noci hlodajícího. Musel si tě tuze zamilovat, když si tě chtěl vzít, aniž věděl, čí jsi. A přece mu bylo povědmo, jak se bude matka naň škaredit, přivedeli jí chudobnou nevěstu do domu. Nenedál jsem se, že se dožijí dne tak veselého, i nevím, zdali budu o tvé svatbě v tak dobré míře jako dnes. Dorotka hleděla s podivením na otce. Jeho radost ji nerozveselila, jeho ples se jí nelíbil. On to spozoroval, že se ještě více zasmušila, nezdílíc uspokojení jeho nad porážkou Vilíkovou. Bereš vše příliš zhluboka, dítě moje, pravili chlácholivě. Nenáviď nepřítele svého, jak je to povinností tvou, ale nikoliv tak, aby to zdraví tvému škodilo. Vysměj se Hejskovi, kdykoliv ti o něm přijde myšlení. Ten asi dělal skoky, když utíkal od tebe, snad by mu nebyla ani koza tvoje stačila. Dorotka zkoušela se pousmát, když si toho otec žádal, ale místo do smíchu dala se do hlasitého pláče. Otec se jí dnes nemohl nikteráž zavděčiti. Cokoliv pronesl, to jí podalo. Tohle tak dál nepůjde, usoudil konečně Lamač, znepokojen touto neústupnou truchlivostí. Nenávidíš příliš sprutka, je to tím, že jsi mladá, nemáš v ničem ještě tu pravou míru. Musíme o tom přemýšleti, čím by se ti zlost trochu sedla. Snad by ti svědčilo, kdyby si se podívala trochu do světa. Mezi lidmi člověk nejspíš zapomene, hle, právě je v neděli v Hlavici pouť. Sousedka se tam chystá letos jako každý rok, jdi s ní. Bývá to pouť velmi pěkná, vyjasní se ti tam zajisté v mysli. Dorotka se vyjasnila, jen co o pouti slyšela. Nikdy nebyla na pouti bývala, otec tomu nepřál, aby se mladé děvče po světě toulalo. Měl asi velkou o ní starost, že jí to konečně povolil. Sousedka vypravovala Dorotce často o pouti, jaká je nádhera v kostele,
Jaké to hemžení na návsi mezi boudami s marcipánem a s obrázky. Jakých všude holek vystrojených a hochů švarných. Krátce radost. Jen co si člověk na to vzpomene, což když to všecko na svoje oči spatří. Dorotka pookřála v těch několika dnech, co měla před sebou vyražení, nikdy nezakušené. Otec přišel z poutí na ten nejlepší prostředek. Připravovala si oděv a zařizovala vše v malé domácnosti, aby otec za její nepřítomnosti hospodyni příliš nepohřešoval. Vzpomínka na Vilíka přestala být tak hořkou jako až doposud. Příští neděli vydala se Dorotka se sousedkou v skutku na cestu. To jí to slušelo. Měla na sobě oddávační fjertoch a sukni po nebožce matce, obé z dobrého hedvábí. Na šněrovačce měla stříbrnou portu, vedle porty a výložek samé čisté vyšívání. Otec ukládal doposud všechny tyto věci. Dcera je neměla na se dříve vzít než o své svatbě, ale dnes je vytáhl z truhly, aniž mu byla o ně Dorotka řekla. Nechtěl, aby se dcera od dnešní slavnosti od jiných lišila, dopřál jí radost celou. Ale nejen, že se Dorotka od ostatních nelišila, vynikala i nad jiné. Jak tak šla? Modlitby s kytkou v ruce a sukně na ní šustila a pentle z bílého kulovatého čepce na 2 lokte délky za ní vlály. Tu by byl každý řekl, že to nějaká dcerka z mlýna a ne z baráku. Tak pěkně se nesla. Otec vyšel na mostka a hleděl za ní, jak se ubírá po stráni dolů do údolí k lesu, jímž vedla cesta do Hlavice. To věřím, ta by ti byla bývala podle mysle, ty synu ze zmije, pravil polohlasitě, jako by byl mluvil k Vilíkovi. Ale spíše si přivedeš do statku princeznu než jí. Vypověděl si jí boj za slepenče, v němž bídně zahyneš. Je oděna pancířem ctnosti a nese před sebou štít nenávisti, porazí tě pokaždé, kdykoliv s ní započneš zápoliti. Slunce na nebi nezhasneš, jí nepřemůžeš. Všude po světě rozsil ten starý had símě svoje, ale jak se neujalo v srdci otcově, tak se neujme v srdci dceřině. Při nás je věrnost. A Lamač se vrátil do své nizonké sedničky, podal si z povalu knihu, sedl si k otevřenému oknu, jímž k němu zaváněly karafiáty, z nichž si byla uvila dcera dnes kytku, a počal čísti o té velké v Čechách výhyně, kterou Bůh seslal před tolika a tolika stolety na tuto zem, aby ji pokutoval za prostopášnosti od mladých a starých v ní spáchané. Zatím dorazila Dorotka se sousedkou šťastně do Hlavice. Nemohla se tomu dosti vynadivit, co tam spatřila. Všecko bylo navlas takové, jaký to byla sousedka vždy líčila. V kostele samé zlato, na oltář nebylo ani vidět, tak hustý ho zahaloval mrak z kadidla, všude bylo plno z něho vůně a k tomu na kruchtě zpěv takový, že Dorotka po celé požehnání v jednom kuse plakala. Žalovala nebožce matce v nebi a nevěděla přece co a na koho. Vždyť jí nebyl nikdo ublížil a vzdor tomu se jí zdálo, jako by se na ní jakási křivda páchala, nad níž se jí chtělo srdce rozpoltiti. Sousedka ji pořád šťouchala, lidé se počali po plačící dívce již zvědavě oblížeti, ale Dorotka na to nedbala, plakala pořád. Je to ale stará věc, že když se popláče, od srdce odlehne. Dorotce bylo po požehnání mnohem volněji, tak volno, jak jí už dávno nebylo. Vyšla z kostela na náves o 100 liber lehčí, než byla vešla. Po návsi procházela se tu mladá chasa na mnoho mil z vůkolí. Dorotka tam viděla mnoho hochů a děvčat z haber, ale nikdo mezi nimi ji neoslovil.
vždyť byla jen Lamačova. Ohlídli se po ní s úžasem, že je také na pouti. Ušklíbli se tomu, že je tak naparáděná. Hádali, že nepůjde vzdor stříbrným na šněrovačce portám ani s ženichem z pouti a dále se o ní nestarali. Hoši přes polní si Dorotku zas dobře prohlídli, nadbíhali si ji, aby ji opět potkali a usnesli se mezi sebou, že nedí na pouti hezčího děvčete. Vyptávali se horlivě po ní, čí je a odkud. Ale když slyšeli, že je Baráčníkova z hor, tu si nedali více práci žádnou, aby si ona všimla i jich a pustili se raději za holkami, kterým se leskly nejen oči, ale i na krku dukáty. Dorotka byla všímavá a citlivá, spozorovala brzo, co se to kolem ní děje. Shledala, že ti, co se jí nejsměleji do očí podívali, pohled od ní odvraceli, jakmile s některým z její strany pohovořili. Chovali se teď zrovna, jako by se za to styděli, že jí dříve pozornost věnovali. Holka, co lámala kamení, byla pro nádeníka. Ta neměla synkům z dvorů a neb ze statků ani vkročit do cesty na místě veřejném, kam se dostavili, aby si vyhlídli nevěsty sobě rovné. Procházela se mezi ostatními jen pro zmatek. Těm, co chodili za ní, domnívající se podle jejího zevnějšku, že je přec cosi onakého, odvedli snad právě v té chvíli hoši opatrnější a pronikavější děvčata, jímž hodlal otec o svatbě naměřiti 20 na žejdlíky do fjertochů. Dorotka se zardila několikrát zahanbením, zaslechnuvši za sebou pohrdlivě. Nevídáno, jak si vyšlapuje, jako by nebyla jak živa měla na hlavě ošatku s kamením. A bolestným hněvem si vzpomněla pravdu, že děl otec praviv jí, ve světě, že platí jen člověk podle toho, mnoholi má peněz ve truhle a okolo stavení gruntu. Děvčeti se najednou nesmírně zastesklo mezi všemi těmi lidmi, kteří si jen toho vážili na člověku, co po rodičích zdědil, zatoužila od nich pryč po tichém domovu. Všichni se jí zdáli stejně sobečtí a zištní. Jen jednoho vyjímala, který, ač sám boháčem, na peníze se neptal, nýbrž jen na srdce. Vilíkův obraz, jenž byl v těchto dnech, kde se na pout těšila, méně navštěvoval, vzplanul před ní tak živě, že se jí zdálo, jako by se byl on sám tam mezi množstvím zakmitnul, uschovav se vida, že naň patří. Přišlo jí znovu tak úzko, jak jí bývalo v posledním čase úlomu. Prosila sousedku, aby s ní šla domů, že již má pouti dost. Sousedka jí chtěla vyhovět, ač nerada, neb nikdo nepomýšlel ještě na návrat, každý se chystal k muzice. Pouť bez muziky, jako by ani poutí nebyla. Tu spatřila stařena, ale právě zdaleka nějaké příbuzné, s nimiž se nebyla již léta sešla. Kývala na ně a když ji i oni radostně poznali a k ní přikvapili, líbila se s každým mezi nimi aspoň 10krát křížem a nemohla najít v řečech konce. Dorotka byla na trní, ale nebylo jí pomoci. Sousedka prosila tak snažně, aby jen ještě chviličku sečkala, až jen to ještě dopoví a jiné vyslechne. Chvilčička ale nevzala konce, bylo z ní půl hodinky a když jeden ze strýců prohodil, že mu vyschlo od samého povídání již v krku, nejlépe, že by bylo, aby si všli všichni trochu navlažit. Tu se dala štěbetavá sousedka vzdor prozebným pohledům Dorotčiným do hospody vtáhnout. Děvče div, že neplakalo, pomýšlelo chvíli na to, že se samo domů vydá. Ale sousedčiny přátelé byli i k ní tak přívětiví a srdeční, že by bylo hříchem bývalo je urazit zápornou odpovědí a jim radost zkazit. Vždyť jí otec bez toho před nocí domů nečekal. Mohla se ještě nějaký okamžik obmeškat.
V hospodě bylo všude již plno, naše společnost se musela usadit u samých dveří. Dorotka si sedla ze skromnosti na židličku na kraj stolu, pustila starší dozadu na lavici. Sotva seděli, dali se muzikanti do hraní, hospodský udělal posednici místo, diváci ustoupili ke zdi, tanečníci do prostředka a tanec započal. Dorotka hleděla na všecko jako o vytržení, zapomněla na sousedku, na její přátelé, na domov a odchod, viděla jen tancující. Některé párky se jí pranic nelíbily. Dívka koukala sem, hoch tam, jako by k sobě ani nenáležely, ale jiným to zas nadmíru slušelo. Dorotka mohla na nich očí nechat jako tenkrát na pláních na těch motydlicích. Dívali se do sebe, šeptali si, muž se usmíval, děvče se rdělo a Dorotka se rděla také. Opět si vzpomněla na pláně, ale nikoli již na tyto dva motýly, nýbrž na dvě čtveračivých a předupřímných očí, do nich se tam byla zakoukala. Dorotka se zalekla dvakrát po sobě, jednou své myšlénky a podruhé, že jí cosi padlo do klína. Koukala po sobě, neviděla ničehož. Zdálo se jí ale, že je velmi poprášena, více než všichni, kdo seděli vedle. Ocídila se zběžně šátkem a hleděla dále na tancující, ale nehleděla dlouho. Opět, jako by se bylo silně na ní zaprášilo, divíc se tomu, že se právě na ní všecken prach ze sednice hrne, sáhla znovu po šátku. Tu se to sypalo znovu na ní. Teď teprv poznala, že to není prach, co to na ní padá, nýbrž suchá prst, jako by naschvál po ní hozená. Ohlédla se rozhorleně. Kdo si to s ní dovoluje žert tak nemotorný a v tom se před ní zakmitla jako venku na návsi postava Vilíkova, skrývající se mezi hochy dvéře obstupující. Neskryl se ale dosti rychle, Dorotka zahlídla, poznávajíc ho, že schovává přitom bílý šátek do kapsy. Děvče, jako by byl náhle zasáhl posel boží. Dech se v ní zatajil, zůstala nepohnutě sedět, majíc tvář obrácenou stranu, kde byl Vilík zmizel. Uhodla, kdo to udělal. Přehodil mne hlínou očarovanou 3krát po sobě z šátku bílého, aniž jsem ho přitom viděla. Zahořekovalo to v ní. Teď ho musím chtít, i kdybych se sebe víc bránila. Dorotka věděla od otce, že takto přehozenému není pomoci žádné, ale jen málo kdy utekl se někdo k tomuto kouzlu, neb ohlídli se, utíkaje z hřbitova s hlínou, měl smrt jistou. Nejeden hoch byl prý nalezen za plotem hřbitovním, hlínu v bílém šátku pod levou paží, maje obličej nazad zakroucený a strašlivě zohyzděný. Protož vyšly tyto čáry v horách z obyčeje. Roskovcová podržela je, ale v dobré paměti jako mnoho jiných věcí nekalých, jimiž si hyzdila a obtěžovávala samochtít svědomí. Ale dále nemohla Dorotka myslit, již cítila působení temných mocností, k nímž si byl Vilík utekl, chtěje slib pomsty na ní splniti. Prsou jí to počalo kypěti a odtamtud rozlil se jí po všech v těle žilách jako proud tekutého olova. Mozek jí počal pálit v hlavě, oči v důlkách, srdce v ňadrech. Každá tepna v ní zabuchala, všude, kde se byla zlořečená hlína dotkla nahého jejího krku a rukou, tam se jí zdálo, že se jí otvírají ohnivé rány, z nich šlehaly plamínky, jen jí viditelny. Rostly, zmáhaly se, spojivše se v jedno a najednou byla celá plamenem jediným. V tom přehlušilo hřmotné řinknutí hlomos muziky, tance
a hlučného hovoru. Někdo z tanečníků strhl z nízkého stropu dvouramennou lampu, ospale tam mrkající. Lidé se tlačili kupředu, aby viděli, co se stalo, a Dorotka slyšela jako ve snu okolo sebe šumot, že přišel kdosi k úrazu. Padla na syna proseckého rychtáře, pravili jedni, natahujíce zvědavé krky. Ne, to není žádný z hochů proseckých, hádali se druzí. Je to z Haber Roskovcův. Vidíme odsud, jak si utírá bílým šátkem krev z čela, tomu lampa dala. Měli dobře, byl to Vilík, co lampu tak nemotorně na sebe strhl, máchaje při tanci rukou v povětří, zrovna jako by to byl naschvál udělal. Sklo mu skrvácelo, ale jen trochu čelo. Spadla vedle něho. Stál uprostřed davu, utíraje si tvář šátkem bílým. Hleděl přitom tak napnutě kolem sebe, jako by byl očekával, že musí nehoda jeho, někoho k němu přivábit, jehož ještě nebylo mezi diváky zvědavě ho obstupujícími. Očekával tuto osobu se spupným na rtech úsměvem, očekával ji s dychtivostí zimniční, aby ji zahanbil, až se objeví, zlým kouzlem přilákána, a aby ji odstrčil, jak zahanbila a odstrčila jeho. Rána byla napřažena nad hlavou její. Jak ona jemu, tak on jí. Říznou si to matka jeho vymyslela mstu na žebračku, nad dceru nepřítelovu. A v skutku množství kolem něho se počalo pohybovat a povolovat. Někdo se tlačil vší silou kupředu a každý musel chtě nechtě ustoupit. Dívka to byla, co se vyřítila najednou z tohoto lidského klubka, objevivši se před Vilíkem. Byla to Lamačova Dorotka, udýchaná, na celém těle se chvějící, obličej jako v ohni. Vilík se pyšně narovnal, spatřiv ji. Chtěl učiniti, jak byl matce přislíbil, a pohrdlivé dívky přede všemi lidmi se tázati, co jí k němu vede. Onže se jí neprosí, ale sotva se jí podíval do tváře, spadla z něho pýcha, vzdory, mstižádost, a co jí měl odstrčiti, otevřel proti ní náruč do kořán. Bohu díky, on je živ a zdrav, zvolala Dorotka a padla mu na prsa. Než se kdo z přítomných zpamatoval, než si mohl kdo vysvětliti, co se to vlastně dělo, byli oba dávno ze sednice zmizeli.